Kapitola 7, strana 5, cvičení 3. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Pane, to je příkladů. Tohle bych chtělo trošku si zatrénovat. Tak, na čem si zatrénujeme? Tady spousta triček, na nich jsou příklady a máme ta trička uklízet podle výsledku do krabic. Tak, ukazuj prstem na krabici, kam tričko mám uklidit a pokud to budete stíhat dřív než já, tak jste fakt dobrý počtáři. 2 a 1. 3. 3 bez 2. 1. 7 bez 4, nebo 7 minus 4. 3. 2 bez 1. 1. 6 bez 5. 1. 4 bez 1. 3. 1 a 0, to je rychlý. 1. 6 bez 1. 5. 2 a 3. 5. 0 a 7. 7. 5 bez 2. 3. 7 bez 2. 5. 5 a 2. 7. 3 a 4. 7. 2 a 5. 7. 1 a 2. 3. 7 bez 0. 7. Tak, paráda. Takže teď se můžeš pustit do těch příkladů a kdyby ti to ještě nešlo, tak si pomoz kolečky. 3 a 4 a dohromady 7. U odčítání 7, 3, 4, 5, 6, 7 bez 3 a zbyly ti 4. Tak, přeji hodně štěstí, ať se vám to všechno podaří dobře vypočítat.